OK, že čau lidi, já jsem Kůča. Já jsem Cezuma. A my vás vítáme. Další videa z Minecraftu. Dneska je to třetí díl z lovců Pokémonů. Omlouváme se, že takhle to možná to video mělo být takové třeba už minulý týden. Minulý týden. Trošku se spožděním. Každopádně vám to vynahradíme tím, že dneska už tady máme v téhle sérii konečně nějaký dobrý věci a dneska se už můžete těšit jakoby na pár nových věcí, ukážeme vám tady i ty nový slibovaný módy. Každopádně ještě na začátek videa, jestli pořád chcete tuhle sérii a jestli vás to baví sledovat, tak fakt dejte like, ať vidíme, že vás tahle série pořád... Já bych dal 2000 lajků, 2000 lajků. Tak dáme 2000 lajků, tak pojďte to tam naházet. Protože každopádně tuhle tu sérii, jak jsme říkali, tak nějak točíme jakoby kvůli tomu, že jste ji chtěli obnovit, takže ji točíme pro stálí diváky, takže doufáme, že vás to bude bavit a bude to taková prostě série, no, pro ty stálí diváky. A každopádně děkujeme ještě na začátek videa za super ohlasy na ten minulej, ale hlavně i ten první díl, protože je tam fakt hodně lajků a komentářů od vás, za co jsme rádi a děkujeme. Každopádně tohle to stavěl Cezemen, takže já se v tom tady nevyznám. Jo, víš ty lampy, ty lucerničky, víš, ty jsou mega hezký tady, vidíš, všiml jsi si jich tady? No, ty lucerny jsou krásný, kámo. Jo, nic, nic se vám materiálově jsme udělali, to je jeden z prvních módů vlastně. Každopádně potom Cezemenovi se líbí tady jakoby bydlet na stromech, to jsme vám už říkali minule. Ale můj názor je, co znamená, že nespadnete na ten strom náhodou. Ne, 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 to už tady takhle rozkopaný dlouho. To si dělal ty? Jo, jo, to jsem kopal. Okay, a ručně, kámo, však je to ručně těžký kopat. Máme na těžení nějaký věci, kámo, tohle to si vlastně asi těžil ty, že? WTF. Jo, ten písek, to kámo, je hodně, jo, toho docela. Na to padly tři lopaty, hele, tři kámo lopaty. Hele, Redson si rovnou jakoby vemu, protože jo, ten asi dneska budeme potřebovat, Iron taky. Každopádně, jo, vlastně ty co zemen je otrok tady můj, tak ty si vlastně kopal pro. Kámo, koukej, vlastně. Našel jsem i diamanty, jestli jsi si všiml, jo, tady v té šestce třeba, jo. Já našel ale taky diamanty, kámo. Sice jen dva, ale jsou. Já mám ale ty moje věci tam u té česty dole, hele, tady je ta bossa. Kámo, tady chceš maso? Vlastně maso nějak potřebuje. Co budeme lidi dneska dělat v tomhle videu, asi se ptáte, tak jo, jinak máme tady peaceful, takže asi ono jídlo ani moc nepotřebujeme, jako jo. Nepotřebujeme. Ale každopádně na začátek videa, co stojí za zmínku je, že já se pokusím dneska vyevolvovat toho Nidorana. A každopádně potom ještě toho Geoduda, já nevím, jak se to vyslovuje. Kážu si myslím, že dělám místo z Proprosa. Problém je, že on se mi už evolvoval, ale já jsem si to zrušil, protože on se evolvuje na level 25 a já to chtěl ukázat vám na video. A Nidoran se evolvuje hned na dalším levelu. Každopádně ten Doduo, tenhle ten pštros, ten se evolvuje až na 35, což je docela dost. Kámo, prosím, udělej mi radost na začátek videa, pojď do toho portálu. Ne, kámo. Proč ne, já se chci podívat jenom. Já chci se Cezemenovi ukázat. Já se chci podívat! Já chci Cezemenu totiž ukázat jeden, jo, kámo, tady mám ty tři diamanty. Já chci podívat do portálu! Já totiž Cezemenovi chci ukázat tady speciální jakoby věc, co tady máme v tomhleto módu. Takový vlastně, vy to asi znáte, ale Cezemen to znát nebude určitě. A to jsou takový vlastně želvičky na těžení, pomocí kterých vlastně můžete získávat vodost víc surovin. A to je pejsánek. Kámo, proč vlastně můžu do toho portálu se taká naštvaný? Takže co já budu potřebovat, tak budu potřebovat nějaký jako uhlí hodně. Jinak máme hodně aluminia nebo bauxit ore jsme našli, takže to taky dneska budeme potřebovat. Ale je vysadím presa. Jo, kámo, dojdi prosím pro uhlí ještě. Jo, již má, jsem tam tuď přišel, kámo. Takže potřebujeme stony klasicky, redstone taky máme, že jo? A potom ještě sklo, písek máme, kámo. Možná potřebujeme natěžit hele jenom písek, takže rychle na písek se vehneme. Tak kámo, to máme nahoře, tam nemusíme těžit, tak těžit celou dobu. Tak dojdi pro sklo prosím nebo pro písek. Rychle, co se rychle čas běží. Víš, jak je to daleko, kámo? I ono to je docela, tak se potom podívej. Hej, co je tohle? Co to je? To je pes, ne? Je to pes? Co to je? Počkej, to si udělal ty. Kde to je? Já nevím, co jsem udělal, počkej. Co to je? To jsem udělal já. Já selek, co to je? Každopádně to jsou ty prsa. Co se mě než dojde, tak já zkusím nějak... Kámo, tady vedle ten portal úplně nabízí tam být. Trošku vyexpit toho Nidorana, protože já chci dneska evolvovat a já vůbec nevím, co má za útoky. Doufám, že tam mám vůbec nějaký ty... Jo, dobrý, mám vlastně, dobrý. A já se to nepamatoval jenom. Každopádně co znamená to sklo, prosím. Běžím, kámo, to je mega daleko, víš o tom. OK, jinak co znamená, potom ještě lidi, co je další cíl na tohle video, tak určitě by bylo fajn, aby co znamená šel dneska tu svoji včelu, protože co znamená včela, jo, kam, co znamená kam, krab, kam. To je prostě láska. Kam, a tu včelu jsi nechytil, ale chtěl jsi, víš? Nechytil, voda je těžká najít, já jsem si myslel, že v tom biomu jenom není, kámo. Jak ona se jmenuje ta včela? Kambi. Jak? Tam by se to píše, takhle. Jo, aha, jo, takhle. Myslím, že to je. Já se nepamatuju, myslím, že to je takhle. Kill. Tak, kolik chceš písku?
No vem všechen. A portni všechen? Se. Portni se. Zbláznil. Tak jo, tak počkej. Ok, Nidoran tady level 10, tak to taky zabiju. Mám stack a 17 písku, to moc není, no. Hoď to do pece rovnou ten písek, potřebuje jenom jedno sklo. Tak počkej, jenom jedno sklo potřebuje, jo. Tak proč se moc... Ježiš, jsi blázen? Tak to je jedno, že jo, to se bude. Kámo, máme taky. Hodně, kámo, máme, já si vezmu 60 skla. Ok, kámo, já boju to ti proti tý kočce, jak to měli ty raketáci, ty vole. Tady máš, kámo. On mě zabil! Desítka, kámo. A tak já ho měl tyž nahitovanýho. Hoď to do pece, když tak. Jinak vlastně, jo nice, jinak určitě znáte, hodil jsi mi to, nehodil. To už jsem ti hodil, to skoro jsem ti hodil, já kámo. To nemám. Klo musíš dobrý, mít. Aha, dobrý. Každopádně určitě znáte mod Industrial Craft a ten tady taky máme, takže vlastně my si můžeme udělat lepší pece, který se dělají sakra, počkat. Ono se to dělá jinak v těchto těch asi jakoby mod verzích. Takže my potřebujeme vlastně asi klasickou cobblestone. Jo, aha, ono je totiž víc variant, jak se to kraftí a tohle to je asi na starou verzi. Takže mi potřebuje furnace coal, ale to je jedno. Já zatím udělám tu želvičku, kterou jsem chtěl, to se bude Cezanonovi líbit. Želvičku? Redstone, a nejdřív musíte to udělat startl, počítač. Jakoby, jo, jo, myslíš, jakoby to těžení. Yes, to znám, to je dobrý, kámo. Potom takhle tuším, iron, yes, a potom jenom ten krumpáč. A máme to, mining turtle. Máš ještě, ukaž, jak vypadá, ukaž, máš ještě to uhlí. Ne. To si měl si taky, no ale nevadí. Tak mám dřevo u sebe hodně, kámo. Každopádně pojď za mnou, CZ, a jdeme na to teda. Jdeme dát želvu tady. Já tady udělám někde vchod, jo, tady. Tady, kámo. Nemusíš přišel, se bát skočit, jo, já to udělal tady. Doufám, že se nezabiju, dobrý. A ježišmarja. Tady máme jenom vstup do branch mine. Každopádně, potřebujeme nějaký palivo a uhlí tady máme, doufám, že to bere i tohle. A teď to programování. Lidi, no, já vím, že to asi znáte víc, ale co tam píšeš? Kámo, nepiš tam nic. Já se miluju vás. Tak pojď. Třeba kucáme se, potom potřebujeme do toho hrát benzín, takže klasicky refuel a dám tam všechen, že jo, aby to vzalo. Počkat, jo. Kámo, tady bylo toho hned něco, jako okej. Okay. Refuel all. Něco vytěžil. OK. A máme tam jakoby palivo. A teďkon klasicky jenom tunel a nějaký číslo. A já tuším, že když dám třeba 300, tak by to mělo začít těžit rovně. Nejsem si teď jistý, jakým směrem. Doufám, že to bude klasicky. Yes, kámo, yes. OK, moje želva a začíná to těžit, no. Takže klasicky prostě na branch mine se to jako hodně hodí. Nevím, jestli těch 300 bloků jakoby není moc, aby to... To kope dvakrát, jako i dvakrát dva, ale? 3x3. 3x2 teda, 3x2. No to bude kopat hodně dlouho. Hele, jestli to ukope, počkej. Jo, kope to. A vlastně nevím, ale jestli jí vyjde to palivo na těch 300 bloků, ale myslím si, že jo. Spíše problém potom, aby jakoby ty věci v tom inventáři, protože víš co. Taky to tak ještě vezmem, aby to nebylo. Jo, tak to... můžeš zatím to vzít nějak. Potom jenom, co se musím naučit, jak programovat ty torčky, aby to pokládal. Hele, tady hned něco je, tak já to vytěžím. OK. Až torčky. Myslím torčky. Si, že tyhle ty želvy se do tohohle Pokémon modu jako hodí docela dost, nebo prostě ten computer craft, protože například. Ušetří hodně práce. Kámo, na to těžení a tak dále, to fakt ušetří. Nemolí, já jsem volný. Co se na ně volej a nemusí otročit, yes? Yes. Kámo, konečně. Co se ven už nebude otrok. Každopádně další věc, co jsem dneska chtěl udělat, je trade jakoby mašina, protože já mám toho Pokémona, ten Geodude, tuším, a ten se potom na třetí level, já ho mám teda na jednice, ale na tom dalším levelu, ho vyevolvuju dneska a na ten třetí se vyevolvuje tak, a teď si nejsem, jestli to byl on, ale myslím, že jo, že něco vytradu, takže já jdu teď udělat tu mašinu. Přesně si teď nepamatuju. Tradovací mašinu. Cože? Kámo, tradovací krtek, mašinu. Krtek, pomoc. Krtek? On tady zatrasil vchod, tyjo. Tyjo, on jde chodit, co? Přes něj. No, takže jdeme na tu mašinu. Jo, OK, jdeme teda na crafting. Každopádně ještě co budeme potřebovat, tak je Forge Hammer. Potom na ty další věci z tohohle modu, ale to asi dneska zatím používat nebudeme, ale to další nová věc, kterou tady můžete vidět. Potom jsem taky říkal, že tady máme hodně nových světů, ale my se už vrhneme vlastně na tu trade mašinu. A co znamená, bohužel tě zklamu, ale my no. Budeme muset. Jak to roste, jak to my roste. My budeme muset opět tady minit. Ne, mě zatočila krysa, ty děláš srandu. Tak a potřebujeme docela Polka. Dost na dnešní video těch aluminium plateů, což je docela problém. Jako potřebujeme jich podle mě tak třeba 40, abyste udělali tu trade mašinu. A na začátku teda uděláme nějaký ty stroje a pak se vrhneme vlastně na to. Na evolvování Pokémonu. Já mě zabije krysa, která má level 2. Fakt? Jo. S tím, že CZM by si mohl najít zkusit tu svoji oblíbenou včelu.
No, bych to já to zatím nějak potom streamu, než to yes, celý překopeme, protože on to bude docela na dlouho. Co znamená, taky počát, taky jdu kopat. Já ti hodím vedle toho a budeme to kopat nějak na střídačku. Já ti udělám tu envilku. I když já si jako asi nespomínu, jak se to kraftí. Jak se kraftila envilka? Nejí to jakoby ty iron bloky? No, já tuším taky, že nějak ty iron bloky, ale já teď nevím přesně, jak se to dám dát takhle. Máš to? Já si to nepamatuju, kam. Počkej to prosím, já to zkusím udělat. Tady máš envilka, já se kouknu to, jak se to kraftí. Ale to potřebuješ iron bloky, ne? Nepotřebuješ, jo. Ne. No, nepotřebuješ. Tak tím pádem. OK, přiznám se, že jsme nevěděli, jak jsem se kouknul na návod a ono to vlastně bylo takhle, to by mi upřímně nenapadlo. Ono to bylo jakoby šikmo, ono to nebylo právě rovně. Takže jako já ti hodím půlku a můžeme kopat se ze. Tak pojď, hoď mi to. Můžeme na to jít a já to lidi zatím nějak střihnu, než to doděláme, je to docela dost. OK, no něco jsme už vykopali, já jsem zbytek hodil se Zemanovi, každopádně... To je strašný horor. Co se mě na to hrozně baví. Každopádně já teda už můžu jít vykraftit nějaký součástky té trading mašiny, doufám, že si trošku pamatuju ty recepty. Tuším, že potřebujete i pokébal, jeskama se trošku pamatuju ještě tohleto. Hej kámo, to si koupil strašně dlouho, ale extrémně. Jo, tady jsou pokébaly, kámo, ty dám potom se Zemanovi, ale já se taky dneska asi něco chytím. A tuším, že se to kraftilo. Nějak taky, ale yes, dobrý. A pak jakoby na druhou stranu, že jo. Takže takhle. Bože. Takhle jakoby, jo, yes. A potom ještě jakoby jedna součástka. A to bylo... OK, to potřebujeme redstone a ještě pár. Hele, co se jmenuje, hoď mi to a ono to už budeme mít, když tak. Počkej, redstone, OK. Hoď mi ještě ten zbytek. Počkej, já ještě udělám tohle poslední to a dám ti to. To stačí, ono už to tak? Tak počkej, ještě jeden, ty už to kupuješ v polovině. To nepomůžeš, ne? Pomůžeš, kámo. Hoď mi to. 20. 20, jo, to máme hele nadbytek. Já myslel, že jich potřebujeme víc a ono ne. Ej. Tuším, že redstone takhle. A... Už nikdy víc, kámo, tady jsme byli. Yes, kámo, a budeme to mít. Jak to vypadá, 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 jak to vypadá. Kam to hodíme, ale... Tam do baráku, ne? Nahoru, jo. No. OK, tak hodíme to nahoru. Ten to prší štve. Mně se to víc líbí stejně tady. Každopádně potom si se musím udělat nějakou takovou lepší cestu, ty jsi schody nestavěl. Ne, mě se nechtělo. Jo, to jsou tyhle ty klasický zatím, jo. Co ty přírodní, jak si říká lidově. Jasně. Já spadl do díry, okay. Jsme vzala ta vosa, kámo. Jo, ta vosa, kámo, to nám lidi psali, že to docela vzácný, no. Fakt? Hm. Ale já jsem tady viděl už víckrát, takže si nemyslím, že by to bylo zase vzácný. No, lidi mají, fanoušci mají vždycky pravdu, že jo? Já jsem viděl víckrát v tomhle biomu, jakoby tady. Jsem třeba, když jsem kopal stromy, teda... Nebo ne, z toho, no. Co znamená tohle, to musíme domyslet, jo. Já tam nevyjdu prostě. Fakt ne, tak se porti. Musíš vždycky být u toho a skočit, tak porti se. To jsou prostě moc parkour věci na mě. Každopádně kam to hodíme teda? Já bych to hodil, kámo, tam nahoru k nám. Úplně nahoru, jo. No. To se nehodí, kámo. Ne, nehodí? To tak nehodí. To jde někam dolů. Tady to někam dej, podle mě se to samé stejně nehodí jakoby vůbec, ale... Tak ono to můžeme počkat. Ohohoho. To se dělá úplně blbě, kámo! Počkej, doufám, že to můžu vytěžit, že to neprasne. Tady bude sklo, kýž, Vytěž to ty. Proč já? Tak počkej, doufám, že to neprasne, dobrý, fuj. No, už jsem to sle... hoď, tak aby to nebylo... Já nevím, já to hodím zatím semhle, jenom takhle. Jo, tak tam zatím dej, no. To může být jedno. Každopádně tady vidíš potom jakoby ty naše Pokémon a my se můžeme vyměňovat, vidíš? Já vím, no. Hoď tam nějakýho svýho. Jo, tak třeba... No, a teď si to můžeme vyměňovat, jakoby. Tak. To co mi, já co nechci, mi ale já bych prodělal. Aaaaaa. To je docela dobrý, no to se bude hele tohle hodit, ale docela. Víš co, já ti třeba dobrý, můžu chytit tu tvoji včelu a pak ti vyměním jenom za něco. Jo, tady to se hodně hodí. Tohle je fakt třeba dobrý, jako, ale na single player lidi, obšit mě něco přepadlo. Já jsem se mnou zabil teďka. Já kámo, si... to je... Co to je? Pravda je ta, že na single playeru to třeba vůbec nevyužijete, že jo? To prostě je něco, co na single player je úplně zbytečný. No ne, asi no. Já bych šel na tu kambí, kámo, já to fakt chci. Já mám takovou fightím toho Pokémona. Kámo, už mám takový malinký ptáček, nějaký Taylou? Taylou se mne, takový malinký ptáček. Ten mě kantruje, co? Kámo, mě prostě štve, když mě přepadnou nějaký ty Pokémoni. Je to otravný, no. To je hrozný prostě. OK, hodím kamen na něj. A já bych ho asi mohl porazit. Jo, já tady mám nějaký útok prostě, že hodím kamen. Kamen. Zase. Kámo, ty efekty, to jsou hustý docela. No, tak mě se zabije. Jako fakt hází kámen, jo. Jo. Jako ono to tak nevypadá, ale jako prostě nějaký efekt tam je. Hm, a teď umřu, co? Potom. Teď umřu na ten poslední vestak. Kámo, jestli umřeš, tak jsi... No, umřel jsem, no. Já ho dorazím tím... Nidoran je mrtvej vlastně. Tak já musím tohodle. Ježiš. Prohrála se, co?
52 tu kambi teda zatím. No yes, dobrý. Level up jo, nice. Level up. Tady je osel kam, myslím, že si můžeš jezdit třeba na oslu. Každopádně on se odportoval jeden Pokémon tady. Pod za mnou. Každopádně, hele, co znamená, nechceš navštívit naší želbu, jestli něco nevykopala. Já zatím zkusím... Kam mohli bysme, no. Co znamená, ty jsi zatarasil těma prsama tady tu naší cestu. A je ticho. Já lidi fakt si dneska vyevolvovat toho jednoho, buď toho Nidorana nebo toho Geoduda. A potom by se mohli nějaký chytit, jak se znamená, hele, vem si tři pokébala, zkus si něco chytit. Máš pokébaly? Dobrý. OK, no, já teď zkusím tady jít asi. Já jdu za tím, za tou turtlou. Smackdown, OK. Dává kámo, si něco vykopala, dá si, že může kopat ty diamanty, ježiš, já jsem někam spadnul. Kámo, tohle si třeba, já si něco zkusím i chytit asi teďkon, ale jako nevím no, tohle se mi zase moc nelíbí. Jinak lidi, vy jste potom psali do komentářů, já tam narazil nějakýho speciálního ohnivýho vzácného. Kámo, to je hodně daleko. Kde? To je hodně daleko. Hele, jinak byli jsme v té pyramidě. Nebyli jsme, myslím, ne. Nebyli, by se tam mohli dojít. Kámo, ona našla diamanty, ti říkám. Ta želva? Jo. Fakt? Jo, tady s cestou jsem na ní narazil. Tak počkej, tak, yes. Tak potom to ukáž. Jaký tady ty emeraldy, kámo? Já se tam potom portnu, na to chci. A už má plný inventar, už tady kopé to. Už jo, jsme tak to. To vem, když tak. Nebo tam hoď čestu. Má 4 diamanty u sebe ještě. Fakt, tak to je super, to můžem udělat hned další. Jo, kámo. Kámo, a za chvíli bych mohl mít tady na tomhle level up. Já tady musím hodit čestku. Experience level up, OK, no, za chvíli to budu mít. Tak, tady jsem použil tights to. Jinak lidi to expení, tyjo, to je, oh shit, hele, tak počkat, to nechci, já změním Pokémona. Teď na mě zautočí, ne? Takže musím, kámo, tady všechno hodím do čestky, všechno, co tady měl, tak hodím do čestky, jo. OK. Ty želvy jsou, kámo, super. Potom se tady můžeme udělat ještě, já dám potom, jo, takovej kritik, viděli se to lidi. A stejně jsem prohrál, co, nebo ne? Dobrý. Kolik mám XP? Kámo, hodně, tam má tolik věcí, kámo, ti říkám. Jako fakt? Jo. Tak já udělám ještě jednu dneska, ne? Udělej, no. A ono se to hodí, kámo, ty prsa, au. Má tolik kamene, kámo. Level up, já se fakt těším. Level up, kámo, za chvíli. Jinak se zvedne popravdě s těma levelama Pokémonů pozadu. Příští díl navrhuju, že bychom už mohli dát nějaký souboj. No, expení taky ještě. Hele, počkej, dobrý. Já bych mohl udělat znova klidně teda tu želvu nějakou, jestli má diamanty. CZ, má diamanty. Bych... Má 6 diamantů. Tak mi jde nějaký dones a uděláme ještě jednu želvu, ne? Musíš najít diamanty? Jo, protože potřebuješ diamantový krumpáč. Kašek, to má plný, tak tady to vezmu. Tak přines nějakou tu a já udělám další želvu. Ne, máma lávu tady, to vadí? Myslím, že láva ji nezničí, hele. Ne? Ne, nezničí, ale zničí tu lávu. Fakt? Ničí to? Jo. Tak super. Jo, tohle ten pokojem, no ten je hustý, to je ona prostě kope do lávy normálně, kámo. OK, tak super. Já mám plný inventář, to nevadí. Ratata tady. Tady to vezmu. Tak. Ty diamanty jenom potřebuji, když tak jo. Má kámo, kope obsidian. Fakt, taky? Jo, kope obsidian, jo. To je super, no. To je dobrý. Level to hodí. Yes, level up lidi, evolve bude. Čaký evolve, yes! Ale lidi nic nevidí, protože je to pod blbým úhlem, super, no. Tak počkáme, evolve. Kámo, tady nějaký, to. Tady jsou Pokémoni nějaký. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Popravdě já tohle Pokémona moc neznám, ale možná ho budu, možná mi potom bude povědomej. To jsou nějaký ty houby, okay, kámo, taky. Mám. Diamanty mám, našel jsem diamanty. Oh shit! Kámo, takovej... ten je hezký. Jeden diamant, to si děláš srandu, ne? Něco mě přepadlo zase. Počkej, jak jeden diamant? Našel prostě jenom jeden diamant. Aha. OK, tak ho mě zase přepadli, razol, líp dáme. To je nějaký smarag, kámo, tady to musíme vyděžit všechno potom. Jo, je tam toho hodně, co si je tady myslím? To hodně, jakože fakt hodně. Já dám normální útok, protože mě asi counteruje. Počkat, jo, kámo, už je tady u mě. Jo? Jo, fakt kope hodně dobře. Kámo, jako ty jsou hodně. Super, to musíš uznat. Příště jo, uděláme hodně. Lidi nějaký speciální nástroje, aby jsme ušetřili, jakoby, jak to říct? Nástroje. No nástroje, no prostě, a hlavně třeba uhlí a tohle. Máme tady mám i... brát zlato, to asi nemusím brát, ne? No taky, máme i různý potrubí, jakoby například. Tady. Potrubí? Jo, vlastně tady jsou ty vlastně nukleární ty. Jo, nukleární věci tady jsou a máme... Kámo, tady je zlata, který jsem ještě tak nahodil, se nikdy neměl, ti spočám, kolik je to zlata. Máme jo? Tady třeba i jetpacky a tohle. Což 10 zlata, kámo, 10 zlata jsem našel. Prosím, donesme se zruš ty diamanty. Jo, jdu tě donést. Každopádně... Stačí jeden?
Jo. Ne. Tři, že jo, na krumpáč. Kde jsem se teďka ztratil, ale. Na krumpáč prostě potřebu. Každopádně to je konečně Nidoran a potom zkusím vyelovat toho Gravelera tím tradem. Co znamená, můžeme nějaký... Kámo, ona vytěžila 32 obsidianů. 32 obsidianů, že dlouho by se to vytěžili? To je hodně super, no. Já ti říkal, že ten mod je dobrý. Ona to prostě on projela a jela. Já ti říkal, že to super mod. A materiál, jakoby uhlí stačí, jo? Jo. OK, no. Každopádně já tady trošku osvětlím to území naše, protože mě vadí, jak je tady tma. Hej, tak tohodle chci! Ten je hodně hustý. Toho si zkusím dneska chytit, ale myslím si, že to nevejde. Já vytvořím portál do Netheru, kámo, musím se rozhodnout. No můžeš, no. Tady, má, ty máš 3 diamanty. Hoď mi ho, počkej, já kámo jdu tohle chceš chytit. Ten je hodně hustý. Tak ten je nejvíc hnusný, kámo. Ten se mi líbí, kámo. Takej ten je, volta. Toho jsem třeba ještě neviděl. Kámo, tam je portál, pojď do toho portálu, tam u našeho baráku. Počkej, tak můžem, no, potom, ale... Tak pojď, on zmizí, já vám nejdřív želvu. Tak já tam dělám schody. Kdy jsi tam minule šel a nějak ti to nic neudělalo, ne? No, protože jsem nevěděl, co mám dělat, víš? Jo, aha. Počkej, jak jako nevěděl? Já jsem prostě padal. Pojď do toho portálu a teď udělám schody. Kámo, já ho zkusím teďkon chytit už, počkej. Kámo, pojď, bude to aspoň... Já chytám, že jo? Tak počkej. Tak potom má. OK, kámo, tak tohle fakt chci, ten se mi líbí. Lidi, napište mi, jestli nějaký vzácnější nebo prostě dobrý či špatný, mě to docela zajímá. Podle mě ale nechytím. Jo, mám ho! Máš ho? Na první pokus, kámo. Yes! Kámo, tak z tohohle mám docela radost. To jsou prostě Pokémoni, který jsem nikdy neviděl. Hele, každopádně... Pro toho portálu už dělám cestu. Jo, tak můžem, no, ale tak já se radši odložit, já si nejdřív udělám tu želvu a jdu odložit ty věci. Já přímo na to koukám, přímo na to koukám. Tak já tam už jdu rychle, jo? Tak pojď. Zkusím. A portni se. A co tam bylo teda? Nevím. Pojď. Aha, no, počkej. Craftím ještě. To tě nezabije, kámo, to tě portne zpátky na svět. Myslíš? Jo. Kámo, další no, tak... želva. To je pojď, super. Jak to zmizí. No počkej. No to zmizí, kámo. Tak jo, no ale... Tak já rychle jdu, no teda, OK, no, budu ti věřit. Já už jdu. A já si odložím věci tady. Rychle. To je nejlepší, to je hustý ty portály. Rychle tam. Doufám, ale to... běž první a kdyby náhodou to. Já si udělám jenom tady, já radši odložím ty věci, protože abych potom fakt nerad přišel. Nepřijdeš, to nepřijdeš, kámo. Já si radši nechám u sebe jenom ty, krumpáč třeba, nebo já bude to mizet, tak pojď. Tak jo, já už jdu. OK, nic potřebného nemám. Portni se. Já už běžím. Jenom torčky by to chtělo. Mám. Máš? Jo. Ty vole, ten zvuk? Tepeš. Oh! No, díky, no. Tak to bylo hustý, tak to bylo. Tak, tak skoč. Tak blíž tam stav. To už jsem postane nejblíž. Tak jdi tam, aby si do toho vlez, že jo? Tak stav, dokud tam nevlezeš. To zmizí, ne, když potom to... Dělej. Vejš musíš asi. No. Tak jdeme, pojď. Nic se neděje, co se mene. What the fuck? Rychle. No, už to zmizelo. Ne, no už to zmizelo. Ne, nezmizelo. Stav rychle. Stav? Počkej, skočit. Teď skoč. Já, teď nestavíš, stav rovně. A to už prostě. Nejde, ne? To už nejde. Stav? Teď tak stav, já nevím, co je, co mám dělat. Ty jsi pomalej, co to... znamená. Tak pojď. No. Ty jsi pomalej, ty než to postavíš, tak už to zmizelo. No, to nejde, kámo. A to fakt nejde, no. Jo, jde, jsem tam. Jdeš tam? What the fuck? OK. Já taky chci. Co to je? Očima. Ryb gravitace! Kámo, nechoď tam, ať se můžu pornout. Co to sakra je? Já jsem tam taky chtěl, kámo, co a to a to by to zmizelo? Jo. Kámo, lidi, já se bojím reálně. Můžu se portnout? No ne, neportuj se, to ti asi nepůjde, takže neportuj se hlavně, jo. OK, jsou tady nějaký nový Pokémoni, kámo. Jo. Ale docela malý levely, jako. 15, nějaká včela. Ale vypadá to jako normální svět, jenom takový jakoby rudej prostě. Rudej, jo. Hm? Nevypadá to jako zase nějak odlišně. Já bych to chtěl vidět taky. Jako, jsou tady prsa klasicky. Tak je vem. Jsou mimozemský prsa, kámo. Kámo, to je prostě nějaký jako normální svět, a tady nějaký dungeon, hele, na mapě asi. Ukáž. Fakt je to dungeon, nebo ne? Trošku lagy, ale. Malinko lagy teďkon. Tam teda je, popiš mi to. Tím dungeonem, no. Červený svět? Jo, kámo, je tady nějaký dungeon. To je ten s Endermanama. Tady Olo. Jsou ty shulker boxy. Kámo, what the fuck. Jelikož to trošku lagovalo, tak jsem se pokusil o sebe ražo pořád to lag a nechápu prostě proč, takový lagy. Tak jsem spadnul dolů a... Padáš. Já asi pořád padám, takže... Jo, kámo, když si budeš spát, tak oni to portne zpátky. Tak jsem dopadl. Jsem zvědavý, co se stane. OK!
Olo to fakt mě portlo zpátky. Zpátky, jo. Lol, nice, tak super. Prostě jediné, co se stalo, tak je, že jsem dopad až na tu úroveň bedroku a pak mě to portlo. Já už jsem se lehl, že umřu. Co? Na mě tady furt utočí pokémoni a my už mi to štve. Ale tohle to bude vzácný pokémon, někdo říkal, když ho vidím. Ta sova? Ta poňáta. Každopádně já jdu udělat teda novou želvu a teďko nebudu kopat ze spoda, ale dáme ze zhora. Label se, já to pojmenuju, co zemenová želva třeba. OK. Dáme... Jo, počkat. Jo, jsem zase přemáčka. Tak počkat. Label set, co zemenová želva. Yes, OK. Dáme tam nějaký teda matroš. Matroš. Refuel all. A... Ještě jsem tam přidal. OK, refuel all. A každopádně potom dáme teda jenom, aby kopala dolů a dáme jakou třeba... Tyjo, dáme 20x20, bude sranda, kámo. Jo, počkat, tak to asi nejde. Tam jsou špatně. Jo, psal takhle, OK. A mělo by to kopat 20x20. To jsem zvědavý, kámo. To bude obrovský, kámo, obrovský no. Pole. To bude hodně velký. Ještě tady bych to potom trošku po ní dokopal. No, jak nechal bych to. Uděláme nějaký... Jo, udělám portál, kámo, uděláme. Neuděláme nějaký ten trade, prosím tě. Kolik jsem udělal ten trade? Jak, co chceš za trade? Jo, jinak přece jenom ta hlína se taky bude hodit takhle. No, já portál uděláme u nás doma nahoře, určitě asi. Už, hele, pojď k té tradeovací mašině. A já, pokud se nepletu, tak pokud vyměním toho Gravelera, tak by se mi měl potom vyevolvovat a potom bys mi ho dal zpátky. Takže můžu... No, to dám. Ty mě okradeš. Takže můžeme jít na další evolve. A Nidora nás si dneska už nevylepším, no. Takže dáme poslední tohle. Já si myslím, že dneska jsme to udělali hodně docela. Jako jo, no, jo. Rozhodně. Ještě udělám ten portal do toho nedru, tam by taky mohl být nějaký pokémoni zvláštní třeba jo. Jako. A příště lidi to bude víc o fightění, jakoby, že dneska to bylo spíš jaký stavění, by se dalo říct, a nějaký jakoby nový stroje. Doplňky. Běžíš za mnou? Běžíš, no. To jsou zase ty tvoje schody tady. Jo. Kamo, ty máš rád. Ty schody jsou zlo. Kam hodíme ten portál? To můžeme klidně někam nahoru. Ty schody potom uděláme nějaký kámo žebříky bych dal. Jako tady nahoru dáme portál? O, jo. No můžem, no. To tam dáme, já tam jdu dát. V nedru by měly být jiný, že jo, pokémon. Plus ty naše nový světy, jakoby, který máme navíc, tak tam ještě... No to musí taky jiný pokémoni, ty kráso. Tak já úplně jsem nahoru. Pojď teda vyměnit CZ, portni se. Jdu. Hop. Tak. No. Rdy. OK, to se fakt vyplatí, ty jo. OK, to se jo, už evoluje nice. Se, no. Tak to vidím já, no. To jsem zvědavej. Jak to, že se evoluje teďkon? On nějaký se evolvuje, to když je vytraduješ, jakoby. A jinak ne, jo? Oh, to je tenhle ten! Oh. Tak ten je hodně dobrý! Koukej, jak vypadá. Ten se mi hodně líbí. Ne, počkej, já si tím tachynou, ta je to. Jo, kámo, yes. Hm. Taková koule, kámo. Ten se mi hodně líbí. Ok, můžeme zpátky? No, nevím, jak to. Zloděj! A tak dám ti ho, že? Děkuji. Kámo, tak s tohle mám, jež, sorry. Proč se mě zautočil? Ty máš jenom dva pokémony. Jo, jo. Hej, on se kutálí, on se kutálí. Kolik jich máš ty? Kámo, do výškama hodíme ten portál. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zatím jenom no. Ten dovnitř hodíme portál, ne? Jinak má docela dobrý útoky. Jinak kámo, on má útok, že se sám zabije, ale ubere ti 200, takže to může být jako kill za kill. Docela dobrý. Ale ať nespadne celý ten strom. Jinak nespadne. Lidi příště musíme udělat potom mašinu, aby jsme si ty pokémony mohli odkládat. A navrhu do příště potom udělat nějakou jakoby... jakoby arénu s to zemenem postavit, kde by se mohli dávat souboje proti sobě. Si myslím, že by mohl být zajímavý jakoby. Jo, to by mohlo být každopádně. Pojďme pomoct vykopat to dřevo. Cože? To dřevo, já nemám sekeru. Jo, já mám. Tak pojď to vykopat, ale aby jsme tam hodili ten portál jenom takhle. Tak to vidíš rukou, já jsem šel kouknu na další želvu, jak pracuje, já jsem na to zvědavý. Mně se ty želvy hrozně líbí. To satisfying. Mimochodem potom jsou tam želvy, které za vás můžou bojovat, těžit dřevo, farmaři. Těžit dřevo, jakože oni budou mít jakoby... Prostě sekeru, kámo, ta želva, jak je na tom? Akorát jsme tohle docela špatně, no, nevadí. Použijem potom novou. Kam, kde je želvička, kámo, naše? Jak má být velký ten portál, to je 4x něco, ne? Jo, tady je, lidi vidíte jí, jak už těží tady. Yes, kolik toho už má v sobě, docela dost, jo. I nějaký kitky, nebo co to je. OK, no. Ale to jsem nedomyslel, oh shit. Každopádně já to potom hodím tu želvu někam sem nahoru, aby vlastně vyděžila i tohle nahoře, protože to sem tady nelíbí.
a do příštího videa. Potom bychom se mohli tady rozšířit, tady jako peta želva jakoby ze zhora, tak z toho udělat prostě jakoby místa na těžení, že odtaď by se těžilo. Mohli bysme, no. Mě potom zajímá ještě ta želva dole, co našla, já se tam dojdu kouknu, protože lidi to neviděli. Tak máme iron, čo? Jo, toho máme hodně. A ještě toho Nidora na kámo, abych ho chtěl, no na mě někdo zaútočil, super. Na mě prostě zaútočil Pokémon zase. Klasicky. Kritický hit. Proč jsou nějaký ty Pokémoni agresivní? To jsou všechny kámo, takhle mi připadá. Jo? Tak, jdu zapálit portál. Jinak co zeme příště, musíš taky máme portál, někoho. Kámo, máme portál. Okej, okay, tak super. A tam půjdeme příště. Já jsem jdu mrknout rychle. Kámo, kolik má Nidoran XPček? Hele, tak toho, počkat, tak toho vyelvoluju, to stihnu dneska. To stihnu ještě. Toho musím stihnout. Nidoran. Blu, já jsem se, kámo! Co je? Je to úplně jinačí, jo, a už jsem se vzpomněl na houbě, kámo, my jsme na houbě. Fakt? Jo. Na houbě? Jo. Kámo, tady takhle houbovej... pokud vás se nezabiju. Kámo, jsem se vzpomněl a tady nějaký, oh, tady nějaký úl. Cože, fakt? Jo, já jsem koukal, jestli to je úl, počkej. Hej, tohle je nějaký pomalý ten fight. To nevyhraju. Já musím se potom podívat taky. Ok, tak tohle asi, to asi stáhnu. Já nevím, co to je, ale podle mě to je úl tady to, kámo. Já prostě chci ještě vylepšit toho Nidorana, pak to dneska si už ukončíme, protože si myslím, že točíme docela dlouho, ty jo. Ono se, i když, ono možná pro vás to zase tak dlouho nebude, ale jak jsme dělali nějaký ty střihy, tak ono se to nás čítá. No, jo no. Takže příště chceš jít do Nedu, co se osudím potom. Jo, už tady jsem, kámo, to je to mega úplně. To zabiju tohodle s Nidoranem, on ten Nidoran asi kámo, on to je fakt úl, on se to jmenuje Hive Block. Fakt? To je, což znamená včelí no, blok. No, jako, Kámo, to je fakt úl obrovský. Tohle bych mohl vyhrát lidi, tohle bych mohl vyhrát. Kámo, to je dungeon první, pojď se do něj podívat a každý na to evolování, pojď se podívat do toho dungeonu. Potom, další díl, ať se mají lidi na co těšit. Krásek, to je mega. Já chci už ten evolve, tohle možná bude evolve. Prosím. Jo, mám to, yes, konečně. Kámo, nutkaj se tam podívat. Tak já se tam dojdu kouknout. Tak na kámo, konci teďka to dáme. Halo, okej, okay. No moc se nezvětšil zase, nebo pojď portni se, dělej, se a koukuj na ten úl. Já jak jsme se portli na houbě, kámo, máme portál jak na houbě. Jak to vypadá? Neportuj se hlavně, jak chci být. No, popravdě ten Nidoran vypadá dost podobně, jako nic moc zase. Ale jsem zvědavý kámo, ten... Kámo, úplně hezký místo tady máme. Úplně. Já sám jdu kouknu, no. Ten Nidoran potom na tom vlastně posledním levelu, to nevím jak vypadá, doufám, že bude vypadat trošku jinak. Třeba ten golem lidi, kterýho jsme dneska vylepšili o dva levely, tak se mi líbí jako hodně, ale ten Nidoran, no... Ne, on to není už Nidoran, on to je Nidorina. Dělej, pojď se, koukej na ten úl, tam chci jít, kámo. On je vlastně prostě ženská, jakoby i ten golem je ženská, aha. No já tam mám dva chlapy, co to znamená? Okej. Okay. Pojď. Jak seš na tom ty, co se s Pokémonem, a proč si nechytíš nějaký víc? Protože mám tady úl a tam v úlu můžu být Kambi, nebo... Pojď sem, okay. dělej! Ne, pojď se. To jsem nechtěl. Kámo, ty tvoje schody, ty co se jmenovou schody mě jednou zabijou. Kámo, to je mega. To je zlo. A ten porták máme v úlu, kámo, to je úplně... Jsem tam. Nevidím tě. Jo. Tam je úl, kámo. Kde? Kámo. No jo! Tady vedle. A koukej, jak jsme na ty houby, kámo, ten portál. O, to je docela zajímavě vygenerovaný, no. Je to hustě, kámo, vygenerovaný. Ten nether vypadá hezky. A pojď dovnitř, můžeme jít dovnitř, pojď dovnitř. O, oh, koukej na to, ty koukej. Ten zvuk. Slyšíš to? Jo. To bzučení. Kámo, ten med! Ten med! To ani nevím, tam že tady med, je. Kámo. On tam je med. Padni tam. Ne, oni tě zabijou, kámo, jsi debil. Pojdi se. Okej, okay, my máme peaceful a navrhuji, co znamená příště jít. Ne, tak počkej, tak já se taky půjdu. Aby, ne, tam, tak tam nechoď. Navrhuji lidi příště hrát už na easy, aby se nebyli zasraby a hrát prostě i klasický fight. Kámo, to nebude ani rozbět, ne, tady to. Kámo, já nemůžu být, tak mě, na mě ty včely obklopily. Prostě. Já zkusím zničit tady to. Kámo, pojď mi med, pojď mi voda nějaká medová. Lidi od příště hrajeme teda na easy a na normal, když vidím, že jsou tady příšery, které nás můžou zabít, aby to nebylo jaký sravácky, takže příště to zkusíme hned. Honey block, on se to fakt jmenuje honey block. Já tam skočím. A to jsem bude, tam. To bude kámo, jsem tam. To já bude... se utopím, já se utopím v medu, pomoc. To bude pomoc. Pro dnešní video všechno, takže já příště, se utopím, kuča, pomoc. Příště už hrajeme na easy, takže se máte na co těšit. Ty včely, nechci to fightit teďkon, nebo prostě nechci tam chodit, kámo, koukej, ten medový blok. Hrajeme na peaceful a nic by nám to neudělal, takže tak. No ten jo. Nejhezčí blok, kámo.
OK, a my se s vámi loučíme, mějte se a ahoj! Pus!